Kniha je na stole je kniha. V češtině si rozdíl mezi těmito dvěma větami skoro ani nevšimneme. V angličtině je to ovšem trošku složitější. Větu kniha je na stole přeložíme the book is on the table. Na stole je kniha je ovšem there is a book on the table. Samozřejmě tyto dvě věty mají velmi podobný význam. Rozdíl bychom ovšem mohli demonstrovat například tím, na jakou otázku jimi odpovídáme. Když řeknu the book is on the table, kniha je na stole, otázka zněla where is the book? Kde je kniha? Zatímco když řeknu there is a book on the table, čili na stole je kniha, odpovídám na otázku co je na stole? What is on the table? Pomocí vazby there is, there are popisuje nějaké místo a věci, které se na něm nachází. Čeština to má jednodušší v tom, že prostě začne větu příslovečným určením místa. Například v lednici je rajče. V angličtině to tak jednoduché není, protože typicky začínáme větu podmětem a proto musíme zvolit strukturu there is, there are. V tomhle případě there is a tomato in the fridge. Nebo there are two tomatoes in the fridge, pokud je těch rajčat více. Musím si tedy dávat pozor, jestli se bavím o jednotném nebo množném čísle. Například there is a table in the kitchen, v kuchyni je stůl, ale there are chairs in the kitchen, čili v kuchyni jsou židle. Ve stažené formě pak říkáme there's a table in the kitchen a there are chairs in the kitchen. Všimněte si, že při vyslovování to r, r ve stažené formě téměř zmizí. There are chairs in the kitchen. Za zmínku také stojí, že obvykle se u podmětu používá neurčitý člen an, například there's a table in the kitchen, nebo nulový člen v případě množného čísla there are chairs in the kitchen. Zatímco v tom samotném příslovečném určení místa se používá člen určitý. In the kitchen. Často se v této vazbě používají různé místní předložky, například in, on, at, under, in front of, behind, next to, between, in the middle of a další, takže je nutné se je velice dobře naučit. Například there's a bag behind the table. Za stolem je taška. There's a camera in front of me. Přede mnou je kamera. Pojďme si vyzkoušet pár překladových vět. Řeknu českou variantu, dám vám chvilku, abyste ji přeložili do angličtiny a pak ji řeknu já, abyste si mohli ověřit, zda jste měli pravdu. Pokud vám ta chvilka na překlad nebude stačit, klidně si video stopněte. Na stole je počítač. There is a computer on the table. Nebo there's a computer on the table. Počítač je na stole. The computer is on the table. V knihovničce jsou knihy. There are books in the bookcase. Nebo there are books in the bookcase. Vedle obchodu je hospoda. There is a pub next to the shop. Nebo there's a pub next to the shop. Auto je v garáži. The car is in the garage. V garáži jsou tři auta. There are three cars in the garage. Nebo there are three cars in the garage. Za dveřmi jsou nějací lidé. There are some people behind the door. Nebo there are some people behind the door. Pod postelí je příšera. There is a monster under the bed.
nebo there's a monster under the bed. Vazba there is, there are má samozřejmě záporné varianty, tedy there is not, staženě there isn't, a there are not, staženě there aren't. Zatímco v kladných větách se často objeví some, například there are some oranges in the bowl, v misce jsou nějaké pomeranče, nebo there is some wine in the bottle, v lahvi je nějaké víno. V záporných větách se často používá any, vyjadřující žádný. Například, there aren't any oranges in the bowl. Čili v misce nejsou žádné pomeranče. Nebo, there isn't any wine in the bottle. V lahvi není žádné víno. Podobně můžeme použít some a any také v otázce. Například, are there any oranges in the bowl? Čili jsou v misce nějaké pomeranče? Nebo is there some wine in the bottle? Čili je v lahvi nějaké víno? V otázkách na rozdíl od vět kladných a záporných si teď nemusíme lámat hlavu s tím, jestli použijeme any anebo some. Obě tato slova mají v otázkách prakticky stejný význam. O detailech týkajících se some a any se pobavíme v jiném videu. Pro zopakování. Kladná věta, there is a house on the hill, nebo there's a house on the hill, na kopci je dům. There are some people in the house, nebo there are some people in the house, v domě jsou nějací lidé. Záporná věta, there is not a house on the hill, nebo there isn't a house on the hill, na kopci není dům. There are not any people in the house. Nebo there aren't any people in the house. V domě nejsou žádní lidé. Otázka. Is there a house on the hill? Je na kopci dům? Are there some people in the house? Nebo are there any people in the house? Jsou v domě nějací lidé? Teď se vás opět vyzkouším a pokusíme se přeložit pár českých vět. Tentokrát budeme používat stažené formy, pokud to bude možné. Vedle gauče je knihovnička. There's a bookcase next to the couch. Jsou v místnosti nějací lidé? Are there any people in the room? Nebo are there some people in the room? Uprostřed místnosti je stůl. There's a table in the middle of the room. Na podlaze není koberec. There isn't a carpet on the floor. Je v ledničce nějaké pivo? Is there any beer in the fridge? Anebo, is there some beer in the fridge? Nad knihovničkou je obraz. There's a picture over the bookcase. Je v koupelně zrcadlo? Is there a mirror in the bathroom? Pod postelí nejsou žádné příšery. There aren't any monsters under the bed. Jsem si jistý, že jste překlady zvládli bez problému a myslím si, že na jedno video je těch informací celkem dost. Zdaleka to ovšem ještě není všechno a o dalších možnostech využití a funkcích vazby there is, there are se pobavíme v druhém díle. Doufám, že se vám video líbilo a pokud máte zájem o hodiny angličtiny online, navštivte naše stránky, link je dole v popisu. Nezapomeňte se podívat na druhé video, ve kterém dokončíme to, co jsme dnes začali.